Honzík včera pomáhal na zahradě a uklízel se mnou půdu. A sám jsem pozdravil babiznu Bartovou. Úplně sám. Říká se paní Bartovou a jes přijdeš pozdě do školy. Víš, co jsi mi slíbil, když budu hodnej? Hmm? Že se mnou půjdeš dolů na parku. No, teď jo. Ale večer, když všechno svítí. No to bys mohl. Máš večer program. Co dneska? Dobré jitro. Ahoj. Bracho, já jdu dolů na parku. No, dneska by to šlo. To zírám. Tati, čestný slovo, půjdeme? Jakože se majer jmenuju. Na platit úroky. Vy se neumíte vůbec chovat v dámské společnosti. Naopak, v dámské společnosti se chovat umím, v dámské. Naopak, prosím, v dámské společnosti se chovat neumíte. Jste nevychovaný, hrubý člověk. Slušní lidé takhle nemluví s dámami. Jak byste ráčila si přát, abych já se váma mluvil? Snad francouzsky. Madame, je suis heureux, que vous ne pouvez pas payer d'argent que vous devez. Venku je nádherné povětří a vám ty šaty smuteční strašlivě sluší. To není vtipné, nýbrž hrubé. To není vtipné, nýbrž hrubé. Já prý se neumím chovat v dámské společnosti. Vážená dámo, poznal jsem ve svém životě víc žen, nežli vybrabců. Třikrát jsem se kvůli ním střílel. 12 jsem jich nechal já. A 9 jich nechalo mě.